Krásný dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte nám, abychom vás přivítali na charitativním vánočním koncertě dvou kapel S-Bandu a Moravských muzikantů. Krásný dobrý večer. Děkujeme, že jste přijali naše pozvání a jeden z adventních večerů jste se rozhodli strávit spolu s námi v naší jistě milé společnosti. O adventu se říká, že je časem, kdy se mobilizuje dobro, na které se v průběhu roku tak trochu zapomíná. My děkujeme, že nechcete zapomenout. Protože nadace Šance, jejíž večer dneska vlastně je, protože výtěžek dnešního večera bude věnován právě této nadaci, si zaslouží naši pozornost po celý rok. Nejenom v období adventu a Vánoc, kdy štědrost hraje hlavní úlohu. A dnešním večerem nás nebude provázet jen štědrost, ale také hudba, a to v podání dvou úspěšných muzických těles. S-Bandu a Moravských muzikantů. Originalita kapely, která se za malou chvíli se dvěma písněmi představí, spočívá zejména v tom, že celá produkce probíhá živě a se zapojením klasické dechové sekce, čili saxofonu, pozounu a trumpety. A také ještě jedna zajímavost, zakládající členové této kapely pochází z nedaleké Líšnice. Dámy a pánové, kapela S-Band! Od nás rovněž krásný a klidný dobrý podvečer, vážení a milí. Jménem hudební skupiny S-Band bych vás chtěl přivítat na dnešním koncertu a chtěl bych vám moc poděkovat, že jste přišli, protože ta účast je opravdu velká a máme radost. Takže doufám, že jak vy, tak i my si dnešní večer užijeme. Takže ještě jednou děkujeme. Ježíšku vydarujeme.
zdravíme se, bratři milí, radujeme se z darování, z lásky, která věčně trvá, ve všem lidském odcování, z lásky, která věčně trvá, ve všem lidském odcování, z lásky, která nás vždycky těší, ztráty, bolesti a žaly. Radujme se, bratři milí, z toho, že jsme darovali. Radujme se, bratři milí, z toho, že jsme darovali. Děkujeme moc. Tak na úvod zazněla taková tradiční Nad horama vyšla hvězda. Je to už téměř zlidovělá píseň, pravděpodobně pochází z repertoáru skupiny Javory, ale to zřejmě asi není úplně jisté, což není vůbec důležité v tuto chvíli. Ta písnička je prostě krásná a používá se ve všech možných úpravách. Jako druhou píseň vám zaspíváme, tentokrát to bude od Javorů, tím jsem si jist, Petra a Hana Ulrichovi. Je to maličko méně známá, ale velice pěkná píseň, která se právě používá v tomto čase a jmenuje se Ta noc, ten den.
Váš bouřlivý potlesk právě patří kapele S-Band Kamila Ztratila, kterému bychom měli být také vděční za myšlenku zorganizovat tento koncert. Protože díky této ušlechtilé myšlence jsme se i my stali součástí této krásné akce a mohli jsme přiložit ruku k dílu. Mohli jsme pomoci nadaci Šance. Jejímž hlavním posláním je humanizovat náročnou protinádorovou léčbu dětí a usnadňovat jejich návrat do běžného života. To je téměř andělské poslání, nemyslíte? A o tom, že se andělům z nadace Šance daří své poslání plnit do posledního puntíku, se teď budete moci přesvědčit sami a na vlastní uši. Dovolujeme si vás pozvat na zvukovou procházku po hematoonkologickém oddělení, které nese název 21B Fakultní nemocnice Olomouc, kam jsme zavítali s rekordérem a položili zdravotnickým pacientům, zdravotním pracovníkům, pacientům a jejich rodičům zajímavé otázky. Setkání v nás zanechalo tak hluboký a silný dojem, o který by bylo hřích se s vámi nepodělit. Tak prosím, klidně zavřete oči a poslouchejte. První velmi působivou a jistě nezapomenutelnou procházku máme za sebou a my už vám teď můžeme slíbit, že se po tomto oddělení společně ještě projdeme dvakrát. Nyní ale nejvyšší čas předat prostor druhému hudebnímu uskupení, které nás poctilo dnes svojí návštěvou. Přichází kapela, která vznikla roku 2007, místem působiště má Rudu nad Moravou. Je to velmi mladé osazenstvo, zakladatelem a kapelníkem je pan Stanislav Bartošek, který má spolu se svými dvěma syny Stanislavem a Tomášem na svědomí to, že kapela se schází velmi ráda, vždycky nás obohatí nejenom dobrou působivou atmosférou, ale i krásnými famózními hudebními vystoupeními a my dnes budeme jejich svědky. No a občas se také okoření jejich hudební vystoupení o profesionální výkony některých solistů a absolventů, například ostravské nebo pražské konzervatoře. A mně nezbývá nic jiného, než dodat, že přicházejí moravští muzikanti. Krásný večer bych chtěla popřát i já jménem kapely Moravští muzikanti. Chci poděkovat S-Bandu Kamilu Ztratilovi za to, že nás pozvali na tento výjimečný koncert, že si s nimi můžeme zahrát, že vám můžeme představit také pár písniček z našeho repertoáru a zpříjemnit si tento předvánoční čas. Takže vám také jménem kapely Moravští muzikanti přeji příjemný poslech a hned v úvodu sem pozvu naše dva solisty, jak už bylo řečeno, kapelníka Standy Bartoška staršího, uměleckého vedoucího Standy Bartoška mladšího a představí se vám ve skladbě Osamělý pastelec. Thank you.
oči bývají o Vánocích asi ty nejveselější a nejradostnější, tak to jsou právě ty dětské, tak proto jsme zařadili do repertoáru dnes další písničku Do dětských snů. Něco vám se pokusíme dnes večer předvést i společně. Když už jsme se tady sešli, já bych chtěl moc poděkovat všem těm muzikantům, že na tu naši myšlenku okamžitě bez jakéhokoliv váhání kývli, bez jakéhokoliv nároku na nějaký honorář či cokoliv podobného a šli s námi do toho, takže jim patří určitě velký dík a potlesk od vás. No a aby to neznělo tak nějak ponuře nebo smutně, protože adventní čas a čas Vánoc je samozřejmě taky o radosti a veselení, tak my to máme tak nějak dramaturgicky
uspořádáno, že vás vždycky trošku nějakou písničkou jakoby nakopnem, abyste nám třeba neusnuli. Teda hrozně nepříjemný, že vás vůbec nevidím, nikoho nevidím. Snad je tady plno. Můžete zatleskat, kolik vás tady je, prosím. Tak málo. To jsem čekal lepší. Přátelé, teď vám S-Band zahraje píseň, která je taková rozverná. Je to určitě lidovka. Je z repertoáru skupiny Čechomor. A jmenuje se Až kukačka. Vždycky je problém tu píseň nějak uchopit a udělat jí nějaký výraz, nějakou tu aranži, aby my jsme byli schopni to zahrát, aby vám se to líbilo. Tahle ta je jedna z těch těžších, ale o to, že těžší ani ne, ale spíš je taková, jakože skáče tam a zpátky. Přitom je velice jednoduchá, zpívá se v ní o tom, že zkrátka dívka se chce nějakým způsobem vdávat nebo zalíbit se chlapci a ten ji zřejmě nechce, nebo jenom někdy, to nevím. A namlouvá jí zkrátka to, že až na Vánoce zakouká kukačka, tak bude jeho, ta dívka. Což je zřejmě asi pravděpodobně blbost, kukačka na Vánoce nekuká. Jak kdy, jak kde. A právě tento jednoduchý lidový text se dá zaobalit do docela složité melodie a do různých takových jakoby zvratů. To je fakt nepříjemně, nikoho nevidím. Do takových různých zvratů a vyjde z toho právě to, co my vám teď zahrajeme a zaspíváme. Až kukačka.
Tak děkujeme ještě jednou, já jsem měl tady vzadu čaj a už tam není, protože byl sromen. Tak teď malinko zvážíme, jenom trošičku, spíš je to zase dáno obsahem toho textu a jsou to javory. Je to píseň, která se jmenuje Zvláštní znamení a konkrétně Hana Ulrichová k této písni má velice silný vztah, protože se jí vždycky vybaví film Markéta Lazarová. Tento film byl převeden v dnešní době kompjutru. Tento film byl převeden na prkna divadelní, konkrétně Městské divadlo v Brně, kde Petr Ulrich má na svědomí většinu úprav hudebních, různých libret a podobně. A tato píseň právě vznikla k divadelní verzi tohoto filmu Markéta Lazarová. A ještě jednu takovou zajímavost bych vám řekl, že velikým přítelem a obdivovatelem obou sourozenců Ulrichových byl inženýr Josef Wagner, zakladatel zoologické zahrady ve Dvoře Králové. Velmi často je navštěvoval u nich na chalupě v Beskydech a tuto píseň měl rovněž velmi v oblibě. Taková zajímavost. Prosím, poslouchejte pečlivě ten text, je v něm opravdu hloubka. Zvláštní znamení. Závrať z noci plné hvězd, pláč, co není vlastně žal. K tomu smutek z dlouhých cest, které musí ujít vírou, že pak spatříš zvláštní znamení. Touha zpívat nebo hrát, to, co tichou něhou zní. Zmatek, který nedbá rád, slzy, které nejsou trápení, kde se berou, odkud pramení. Z té hlíny, v které máme svoje kořeny, z té studny, z které pijem vodu čistou, z té lásky, bez které je člověk ztracený. Bez které je člověk ztracený.
Děkujeme. Následuje další. Já by třeba někomu se nezdálo, že hraje málo vánoční nebo tak. Já myslím, že těch kolet, těch tradičních a klasických, teď už se na nás valí z rádií a odešud dost, takže zase trošku něco jiného. Ale teď určitě nemůžeme vynechat, protože je to naše taková kultovní záležitost. Opět se to jeví jako jednoduchá věc, ale není. Je to známá koleda. Byla cesta, byla ušlapaná. Je to lidovka z Moravy, nic víc jsem o tom nezjistil. Zkrátka lidová moravská. Nicméně jde o to, že zase ji máme upravenou. Velmi zvláštním a zajímavým způsobem a za tuto úpravu vděčíme našemu basistovi Dušanovi. Ona jako vždycky dělá jakože nic, jako normálně to jako napsal. Ale asi to vždycky ráda zahraje. I dnes? Tak jdeme na to. Byla cesta, byla ušlapaná. Nechoď do kostela,
co u vrchu dělala. Děkujeme. Teď jsou na řadě moravští muzikanti s takovou, dá se říct, taky lidovkou, jenom zase malinko v drobné úpravě pro dechový orchestr. Určitě nebudete o nic ošizení. Je to velmi známá vánoční píseň, která se jmenuje Purpura. Je, Pavli, já jsem ti skočil do řeči, no, chtěla jsi z toho jíst? Já jsem zrovna chtěla říct, že tak pěkně mluvíš, že ani nic říkat nebudu. No to právě dělá ten rum v tom čaji, že jo? Já už jsem taky Oni dělala. Mě to vzali nebo vypili, já nevím. My už jsme taky měli kamele, takže jo. Pořád. Takže já bych jenom navázal, zase zajímavost Purpura, samozřejmě pochází z divadla Semafor, autorem je Jiří Suchý. A dokonce... Děkuju. Dokonce se mi podařilo vypátrat, že spoluautorem toho textu je Pavlína Filipovská. To jsme nevěděli. Teda aspoň já ne. Takže Purpura, moravští muzikanti a naše dvě zpěvačky. Klidně se přidejte, protože je to... naše dvě a moravských jedna. Já jsem si je půjčila za to, že jsi mě odtrhl od toho pečení toho vánočního cukru. Takže vánoční evergreen Purpura. Purpura na plotně voní.
Tak děkujeme. Já jenom bych malinko poupravil ten úvod, že zde zaznělo, že S-Band, pardon, využívá klasické dechové sekce, což samozřejmě ano, ale v tom nasazení plesovém a samozřejmě v tom období jiném dneska jsme vynechali. Spíš ten záskok je na těch houslích, protože to zní tak jakoby vánočně a naše dvě skvělé kamarádky houslistky nám rovněž neodmítly účast, takže proč toho nevyužít? A nejde ti mikrofon. Raz, dva, raz, dva. Děkuji. My si rádi zahrajeme. Byli jsme domluveni, že to řekneš víc jako optimisticky. Přátelé, teď vás čeká něco, co jste určitě nikde neslyšeli, nikde neviděli, to jste taky nemohli nikdy vidět, protože je to dnes zcela jistě světová premiéra. My, když jsme se rozhodovali, co s Moravskýma dohromady, tak různých nápadů bylo, ale nakonec převládla taková ta vánoční tématika, přímo pohádková. Takže vám zahrajeme v instrumentální podobě píseň Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Z pohádky Tři hříšky pro Popelku. Je to jedna z našich nej pohádek. Ale jako takovou předehru, my jsme tomu dali právě celkový ten náboj toho děje, té pohádky, takže vás čeká i taková ta dramatická předehra. A představte si tu scénu, kdy tam nějak ty saně padají do té vody s tou falešnou popelkou. To je právě úryvek z té scény. Je to tak, říkám to dobře. A potom přejdeme volně právě do té melodie, která je na závěr té pohádky. A je to víc než symbolické, protože samozřejmě vždycky se děje něco špatného, aby potom bylo to dobré. Aspoň teda by to tak mělo být. Takže dobro zvítězí nad zlem. A doufám, že nejenom v pohádce. Já si do toho fouknu. Thank you.
Děkujeme. Já bych dodal, že tuto verzi, přesně jak jste slyšeli, má na starosti náš klavírista, klávesista Sergej Karpov. A tuším, že to je poslední v této části koncertu, potom bude následovat přestávka. Je to taky velmi známá už dnes tradiční vánoční píseň, která se jmenuje Už z hor zní zvon. Samozřejmě český text Zdeněk Borovec a nejznámější interpret pan Karel Gott. Tato píseň vznikla někdy v 16. století pravděpodobně. Údajným autorem je John Newton a první tóny této melodie snad údajně zazněly na někde otrokářské lodi. Potom ta píseň prodělala něco málo změn a ta melodie, ta harmonie, která dnes je známá, tak samozřejmě prošla několika změnami. Už z hor zní zvon. Už z hor zní zvon, už tmí se kraj. A s ním tvůj syn šel spát. Všem přejdýš sem, všem píseň hraj. Mír strom, mír snů přej nám. Už z hor zní zvon a svítá stáj, ten vzácný čas já znám. Slož tvář svůj líšť a píseň. Stoop, say now.
otevřej píšem, všem písem hraj, mír strun, mír zůřej dám. Mír strun, váš oprávněný potles zaslouženě patří Lišnickému SBTu. Děkujeme vám pro první část. Ještě předtím, než ale nastane přestávka, tak se o slovo hlásí druhá část naší zvukové procházky, v níž se potkáme s odvážnou Anetkou a šibalským Štěpánkem. Dámy a pánové, je nám velkou ctí přivítat vás ve druhé části dnešního krásného koncertu. Před námi je celkem 8 skladeb, 3 z nich se chopí moravští muzikanti, 4 uslyšíme v podání S-bandu Kamila Ztratila, no a 1 z nich bude ve společném aranžmá. Užijte si to. Přátelé, nechcete tam někdo zavřít ty dveře? By vás to narušilo. Díky.
Děkujeme, tam se nehodilo na ten úvod představovat. Jistě jste všichni poznali píseň z muzikálu Jesus Christ Superstar. A teď dáme slovo moravským muzikantům, jelikož vám zahrají krásnou verzi další typické vánoční melodie, Alžbětinská serenáda. Je to vaše. Je to možná Čechomor, možná někdo jiný. Každopádně Čechomor tuto píseň má v repertoáru. Já si myslím, že to není přímo jako autorská věc, jenom to tak nějak převzali a udělali si to po svém, stejně jako my teď.
1000 andělů. Zakryl všechny zpěch.
Děkujeme. Děkujeme, ale je vždycky hrozně těžký, aby člověk se snažil nenapodobovat. Takže já myslím, že Valče se to teď povedlo a zpívala to jako Valče, ne jako Eva Farná, což je vždycky hrozně důležité a já na to dbám. Já na to dbám. Tak přátelé, jedeme dál a dnes si ještě jednou půjčíme si píseň od skupiny Javory, protože opravdu i když jsme taková jakoby popová kapela, plesová a tak dále, tak tento styl nám jakoby sedí hudebně a máme to rádi, protože opravdu konkrétně pan Petr Ulrich je vynikající aranžér a autor mnoha písní, které třeba někdy ani neznáme. Člověk, když se trošku potom zaměří, tak zjistí, že Ejhle, autor hudby Petr Ulrich a tak dále. Zahrajeme a zaspíváme vám píseň, která se jmenuje Modlitba. A opět bych vás chtěl upozornit na text, protože si myslím, že v tom textu je obsaženo opravdu všechno. Pane, ať si stéblo trávy nebo obyčejný list, prosím, dej, ať aspoň trochu umím ve tvých vzkazech číst. Prosím, dej, ať řečí stromů aspoň trochu rozumím, ať vědí, že se učí a že nic neumí. Prosím, dej, ať řeči stromů aspoň trochu rozumím, ať vědí, že se učím a že nic nevím. Dej, ať zlomím svoji pýchu, dej mi hledat pokoru, když se trápím zbytečnostmi, ať pohlednu nahoru. Ať mi stačí dohlédnout na obzor, který jsi mi dal. Ať se smířím se vším, co jsi mi kdy vzal. Ať mi stačí dohlédnout na obzor, který jsi mi dal. Ať se smířím se vším, co jsi mi kdy vzal. Snášet pokorně, co změnit nemám sil. Odvahu, abych to nestačím, na tomhle světě pozměnil. A tak neprostý rozum, který vždycky správně rozezná, co se změnit nedá a co se změnit dá. A tak neprostý rozum, který vždycky správně rozezná, co se změnit nedá a co se změnit nedá. Děkujeme. Se připraví moravští muzikanti, protože teď budou dvě skladby jejich. To je tím, že nemám ten čaj.
Teď uslyšíte píseň, kterou určitě všichni dobře znáte. Karel Gott a Daria Karolincová, Zvonky štěstí. Ono by se to mohlo znát jako tak, jako, ale uslyšíte sami. To je vážná věc, protože opravdu to je pecka. Je to samozřejmě instrumentální verze pro tento orchestr a v krásném dvojhlasu, solovém dvojhlasu se vám představí přímo dva bratři. Na trumpetu Standa Bartošek mladší. A na trombón jeho bratr Tomáš Bartošek. Zvonky štěstí. Kamil mě teď do toho hodil, asi šel na Ruma, já ho tam vidím vzadu. A řekl, uveď si to sama, tu příští skladbu. Tak já to nebudu protahovat,
Jenom upozorním na taneční kreace tady mého manžela, tak si povšimněte, se mnou nechce tancovat, ale když hraje tady tuto písničku, tak to je úplně k vytržení a dnes bude prý decentní, takže někdy skáče i z pódia, tak dnes jsme mu to zakázali a bude následovat Arrival. Já pořád tvrdím, že není dechovka jako dechovka.
jsem úplně zapomněl, co budeme dělat dál. Je takhle. Tak přátelé, jedeme ještě teda... To je mě? Jo? Čaj s rumem. Jsem nic neřekl. Jo, že jsem byl na rumu, to jsem nebyl. Pavlí, neměl jsem ruma? Jako teď. Oje. Než jsi říkala, že jsem šel na Roma. Oni se mě tady smějou. Už jsem. Kdo si žádal Roma? Že jsi říkala lidem, že jsem šel na Rum. No to jsi šel. A nešel? To jedině se mnou. Já jsem jim to prozradila, Kamile. Jako sám jsem nešel. Nás bylo víc. Já si myslím, ale důležitý, že jsi zpátky. Ano. Tak, přátelé, jdeme dál. Spiritual Quintet, doktor Jiří Tichota, zakladatel tohoto magického tělesa. A my jsme si od nich vypůjčili písničku, která se jmenuje tak krásně, jmenuje se Bim Bam. Je to pravděpodobně původně mexického původu píseň, která se takovou nějakou portorikánskou cestou přes moře dostala až k nám. A proto i my i dnes večer budeme hrát tak trošku jako rumbu nebo něco takového. Zkrátka Bim Bam. Thank you.
jejich štěstí či jejich smůl. Hvězda zářila a vzduch se chvěl, hvězda zářila a vzduch se chvěl, hvězda zářila a vzduch se chvěl, pokoj všem lidem dobré vůle. Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili timban, přišli lidé zdáli, povídali a chodili sem tam. Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili bimba. Děkujeme. S-band Kamila Ztratila a moravští muzikanti. Celoučí z druhou časí a váš pokles patří právě jim. Vážení přátelé, dámy a pánové, je na čase se rozloučit s dětskou klinikou, s hematoonkologickým oddělením fakultní nemocnice Olomouc 21B, a to prostřednictvím třetí, tedy poslední zvukové procházky tímto oddělením. Tentokrát se potkáme s roztomile upřímným Dominičkem. Udělat dětem radost je posláním Šance. Ovšem není to posláním jen nadace Šance, ale i posláním naším. Právě proto jsme tady. Vážení a milí, děkujeme, že jste dali Šanci šanci. A teď přichází ten správný čas říci si, jakou finanční částkou jsme tedy dali Šanci šanci. Dámy a pánové, na pódium proto nyní zveme hlavního organizátora dnešního koncertu, pana Kamila Ztratila. A ten už nese částku, které se dostaneme hned za chvíli. Já mám na vás ještě předtím otázku. Pane Ztratile, co vás vedlo k tomu přiložit pomocnou ruku právě Šanci? To je těžký. My jsme se těm koncertům věnovali už spoustu let zpátky a loni nás právě napadlo, že bychom zkrátka prostřelili tím, že bychom věnovali nebo udělali právě ten koncert za nějakým účelem. Nejenom, že aby se prostě lidi pobavili, nebo bychom navodili tu atmosféru vánoční a tak dále. A proto si myslím, že protože Vánoce jsou projevem dobré vůle, tak si myslím, že zrovna dneska se ta dobrá vůle projevila ve všech směrech a to právě držím tu dobrou vůli v ruce. A my vám za to moc děkujeme. Pan Kamil Ztratil. Nás velmi těší, že jsme se této krásné myšlenky stali součástí i my. A stejně tak nás těší, že se hostitelským městem tohoto koncertu stalo město Mohelnice. Proto je pro nás velkou ctí přivítat mezi námi paní místostarostku Janu Kubíčkovou. Paní místostarostko, i nás zajímá, co vás vedlo k tomu podat pomocnou ruku Šanci? A jestli vás můžu poprosit, pojďte, stojíme tady prý za těmi stojany. Takže co vás vedlo k tomu podat pomocnou ruku Šanci? Takže krásný večer vám všem. No, když mě pan Ztratil oslovil s tím, že bych chtěl být charitativní koncert v Mohelnici pro onkologicky nemocné děti, tak musím říct, že jsem byla nadšená a nezaváhala jsem ani vteřinu a jako opravdu si pana Ztratila za to strašně vážím. Protože si myslím, že to je to minimum, co pro ty děti a hlavně i ty jejich rodiče, protože ono to pro ty rodiče vůbec není jednoduché, můžeme udělat. Já jsem ráda, že jsme se tady takhle sešli v tomhle počtu, že jsme vybrali penízky, které aspoň trošičku to těm dětem a rodičům ulehčí.
Já bych chtěla poděkovat všem, nejenom za kulturní zážitek, ale všem muzikantům na tomto place, protože si myslím, že to bylo nádherné, co předvedli. A hlavně všichni to dělali právě pro ty děti, a aby se vlastně jste se vypobavili, ale aby se vybrali ty penízky na ty děti. Takže za to jim strašně moc děkuju. Musím říct, že musím strašně poděkovat i Petrušce a Šimonovi, protože když se mi oslovila, jestli tento koncert odmoderuji zdarma, tak ani jeden zaválí ne vteřinu. Takže moc děkuju obou dvou. Musím poděkovat i těm, kteří nejsou tak moc vidět. Oldovi Vitolovi, který to tady dneska všechno zaštiťoval, aby tady mohlo být otevřen kulturák už od rána, aby si muzikanti mohli chystat. A i děvčatům šatně, které taky bez nároku na mzdu tam prostě pracují a jsou tady. A samozřejmě velký dík patří vám, díky kterým se ty penízky vybrali. Takže krásný večer a krásné svátky vánoční. Tak my děkujeme. A věřte, že i pro nás je ctí se zapojit k této krásné akci. Takže děkujeme. A teď je ten nejvyšší čas předat ten pomyslný šek v konkrétně fyzickou kasu osobě nejpovolanější. Osobě, která ví, jaké je to být onkologicky nemocným pacientem. Osobě, která ví, jaké to je být mámou onkologicky nemocného dítěte. Zkrátka, bojovníci každým coulem. Přichází paní Eva Švecová. A s rukou pana Stratila přebírá kasu, v níž je 25 700 korun. Já se omlouvám, není tady nějaký diabetik, který má u sebe glukagen? Ne. Tak. Věřím, že všechno se teď i v publiku v dobré obrátí. A ještě jednou se ptám, jestli je tady někdo, jestli má někdo po ruce glukagen. Tak věříme, že bude všechno v pořádku. Paní Švecová právě drží v ruku 25 700 korun, které poputují na Nadaci Šanci. Moc krát vám děkujeme. Nejen finanční částkou my potěšíme všechny onkologicky nemocné děti. Také hračky jim udělají velkou radost. Takže paní Švecová nepřibírá jenom peníze, ale také hračky. Jejichž výrobou se zabýval mohelnický spolek ručních řemesel. Takže zveme tímto paní Vlastu Jiráskovou a požádáme ji, aby předala to, co spolu s ostatními dámami stihli vyrobit. Paní Vlasta Jirásková se svojí kolegyní. Dobrý večer. Zastupujeme spolu s Boženkou Srovnalovou spolek ručních řemesel. V loni jsme už předávali hračky, předali jsme 180 hraček a 50 zaminovaček do nemocnic Šumperk, Jeseník a Olomouc. A teď máme dalších 50 hraček do nemocnice Olomouc. Máme to v koši, koš je hrozně velký, tak vám je takhle jenom náručí, pár hraček neseme ukázat. A doufám, že děti potěší, mohou si vyzdobit nemocniční postýlky a taky se mohou k ním přitulit při chvílích strachu a nejistoty. Omlouvám se, strachu a nejistoty. Všechny hračky jsou z ekologického materiálu, takže děti je mohou používat. Víme, že v neznámém prostředí nemocnice, které navíc často přináší i řadu neznámých situací v podobě vyšetření, je pro děti mimořádně přínosná přítomnost nějakého uklidňujícího prvku, a to si myslíme, že hračky jsou. Věříme, že získaná zvířátka v podobě hraček pomohou dětem ulehčit jejich pobyt v nemocnici. Členky spolku ručních řemesel
by i touto cestou chtěli velice poděkovat všem sponzorům, kteří nám pomohli vytvořit tolik hraček. V loňském roce to bylo hlavně město Mohelnice, paní doktorka Stanislava Coufalová, paní Eliška Janů, rodina Vlaďky Zavadilové, paní Hana Veselská a Siemens Elektromotory Mohelnice. V letošním roce velice děkujeme městu Mohelnici, které podporuje činnost našeho spolku, a paní Elišce Janů z firmy Elize Mohelnice a závodu Siemens Elektromotory Mohelnice. Zároveň bych chtěla ještě poděkovat všem členkám spolku, které věnovali svůj volný čas a aby vytvořili takovéhle nádherné hračky. Chtěla bych poděkovat i panu Stratilovi, který nás sem pozval, a můžeme při této příležitosti ty hračky předávat. Děkuji. Bouřlivý potlesk právě letí tam, kam letět má. A já ráda teď předám slovo paní Švecové. Dobrý večer. Chtěla bych vám jménem Šance všem moc poděkovat za tento dar, který jsme od vás obdrželi, a za hračky pro nemocné děti, kteří se léčí na dětské klinice Fakultní nemocnice Olomouc. Přeji vám krásné svátky a šťastný nový rok. Říká se, že dokonalost dárku spočívá v jeho vhodnosti, nikoli v jeho hodnotě. Nás velmi těší, že náš dárek je nejen vhodný, ale také hodnotný. Za vaši lidskost a štědrost nesmírně děkujeme. Přejeme nám všem, zejména všem těm, kteří zrovna teď s něčím bojují, dostatek sil, odvahy a energie postavit se všemu čelem, řešit všechno tak, jak se řešit má. A prosím, vezměme si k srdci velmi důležitou a podstatnou větu, kterou tady řekla maminka v jedné z našich procházek. Říká, nejhorší je přežít ten šok a pak se to dá zvládnout. Dámy a pánové, já nám všem přeji, abychom zvládli i nezvládnutelné. Hodně štěstí. A pomyslnou tečkou za dnešním koncertem bude směs kolet v podání S-bandu Kamila Stratila a moravských muzikantů. Vždyť Vánoce nám klepou už na dveře. My vám z tohoto místa přejeme krásné, pohodové Vánoce, plné radosti, štěstí a odvahy. A v novém roce 2020 ať je nám stále zdraví v patách. Krásný večer! Já bych chtěl jménem obou dnes kapel nebo hudebních skupin, jak chcete, S-bandu a moravských muzikantů, poděkovat moderátorům dnešního večera, paní Petra Millerová a pan Šimon Šubu, protože jsme se z jejich strany setkali dnes večer s naprostou profesionalitou a byli naprosto perfektně připraveni. A jak se tak v zákulisí, jako jsme se tak jako štengrovali, že vy jste dobří, my jsme dobří, vy jste předčili naše očekávání. Ne, vy jste předčili naše očekávání. Takže já myslím, že to bylo naprosto vzájemné. Obrovský dík patří paní Kubíčkové. Já mám takovou osobní životní teorii. Já mám hrozně rád, když někam přijdu a je tam někdo, kdo ví, proč tam je. A paní Kubíčková je to
naprosto zdárným příkladem. Nezaváhala ani na chvilku, nezvedla obočí, nic, prostě řekla hned ano. A bylo vymalováno. Takže já bych chtěl moc poděkovat paní Kubičkové a městu Mohelnice za to, že nám umožnili dnes večer tohleto tady uspořádat. Já myslím, že se to povedlo na výbornou. Už jsem dokonce tady zaslechl z úst paní Jiráskové, když z toho může být tradice, tak proč z toho neudělat tradici? Já se nebráním ničemu a nikomu. Někdy. Takže ještě jednou moc děkuji. Já bych ještě možná měl... Já to řeknu a pak to dohrajeme a budeme, ne? Asi jo. Chtěl bych ještě jednou poděkovat moravským muzikantům, že přijali tuto výzvu, toto pozvání. Taky nezaváhali ani na chvilku. Opravdu vůbec. Žádná prostě chvilka nějakého přemlouvání nebo přesvědčování, což je v dnešní době strašně pro mě cenná prostě věc. Takže moravští muzikanti. Umělecký vedoucí Stanislav Bartošek mladší, kapelník Stanislav Bartošek starší, zpěvačka Pavla Bartošková, z toho jistě jste usoudili, že Pavla patří ke Standovi mladšímu. A to všechno moravští muzikanti. Kamile, my moravští muzikanti ti velmi děkujeme za to, že jsi nás oslovil. Pro nás je to obrovský přínos v tom, že jsme mohli přispět malinko k tomu, aby ten koncert měl takovou úroveň, jakou připravil. Samozřejmě, že děkuji všem členům S-Bandu, že se s námi dali dohromady. Ne vždy se podaří dát dechovku jako takovou dohromady s tanečním orchestrem a zvlášť s takovým dobrým. Takže já bych za moravské muzikanty nejen S-Bandu, ale vám všem chtěl popřát krásné, šťastné a hlavně zdravé Vánoce. Já moc děkuji Standovi staršímu. Já bych vám rád představil S-Band jako takový, protože na začátku tady zaznělo, že hrajeme tak a tak. Samozřejmě pro dnešní večer jsme malinko posílení, je to složení jiné. To znamená, když to vezmu tady ze začátku, já nechci říct ani hosté, jsou to naše dobré kamarádky, nikdy nás nenechá ve štychu, taky nikdy neřekne ne. Na housle vždy perfektní Lea Haxmanová. Letos poprvé, já věřím tomu, že určitě ne naposledy. Druhé housle, nebo ne, tady se nedá říct, že někdo hrál první, oni se holky poctivě střídali. Hana Jasanská. Na doprovodnou kytaru Jarda Vaněk. Bas kytara Dušan Mihalík. Tam vzadu na té bedně náš aranžér, měl toho dneska hodně na svědomí, Sergej Karpov. Bicí a perkuse Kamil Ztratil mladší. Já bych rád pozval naše zpěvačky, ať tam nejste vzadu. Lenka Krňávková a Valerie Lajola. No a nesmím zapomenout ještě v našem stálém kádru, samozřejmě, na trumpetu Milan Novák. A Jaruška Jašková na trombón. My jsme, přátelé, pro dnešní večer zvolili tuto pohodlnou formu,
protože možná to nevidíte, ale Jarušce se přihodilo něco mimořádného. Jaruška bude mít miminko za chviličku. Ono se to teda vlastně trošku přihodilo Milanovi, jako, ale to necháme. Já bych jim tímto chtěl popřát, ať to všechno dobře dopadne a ať vám děťátko dělá jenom samou radost. Když jsme u toho děkování, to, že to tady tak dneska pěkně svítí, bliká a tak dále, určitě se neděje samo. Mistr světla, pan Vojtěch Hroch, to je tam ten člověk u toho stolu, u toho pultu. No a dnešní, jsem přesvědčený o tom, že určitě výzva, náš dvorní zvukař, mistr zvuku, pan Michal Bogucký. Chtěl bych poděkovat taky tam těm třem statným chlapcům, kteří se nám starali o tu kasičku, aby třeba náhodou, ne, aby to někdo jako nevzal, to ne, ale byste tam házeli co největší ty bankovky. Takže těm děkuju, určitě děkuju do šatny, děvčatům, Oldovi, Vitoulovi a tak dál. A konečné děkování patří samozřejmě vám. Takže si zatleskejte a moc děkujeme. Tak přátel, zahrajeme vám a zaspíváme závěrečnou směs kolet. Já bych vám chtěl ještě popřát, abych úplně na nic nezapomněl. Chtěl bych vám popřát krásné a klidné Vánoce, hlavně teda klidné. Ať si to užijete, ať už z toho pohledu nebo z toho hlediska té liturgie, kdo je třeba věřící, kdo není, tak samozřejmě z toho světského pohledu. Zkrátka pohoda, klid a ta dobrá vůle, kterou jste určitě dneska večer projevili. V novém roce v podstatě to samé, protože proč si ty Vánoce neprodloužit třeba do července a v červenci ještě třeba do září a v září už zase třeba v prosinci, to není vůbec žádný problém. Hlavně bych vám chtěl popřát v nadcházejícím roce samozřejmě zdraví, štěstí a tak dále, ale důležité je, přeju vám kolem sebe samé dobré lidi. Děkujeme. Veselé vánoční hody, zpívejte dítky kole. Oh,
z vás tady je. To je prima. Čau.